Už mi kručí břiše. A máš jídlo u sebe nějaký? Nemám, nemám. Jsem tak trošku hloupý. Prosím tě, já ti tady dám tyčinku. Dík. Už? Už jsou hodně blízko. Už? Já nevidím. Počkej, já jdu. Ty, jestli mě kvůli tomu zabijou, kvůli tomu tvém pitíčku. Jo, tak se napí. Že ty jsi by tam nechal lok, ty vole. Sorry. A tak teďka jdeme, myslím, na Prahu, ne? Takže tam asi není potřeba si to brát. Můžeme jít na tu Prahu, no. Zleva, zprava? Tam jich nemohlo tam, jak jsem šel do těch dveří. Zleva nebo zprava? Tě já zabil. Jsem šel do jední dveří. Dobře, můžeme jít? Hele, já si tady do generátoru liju teďka něco. Benzín? Asi to vypadá jako benzín. Jo, ty ho máš totiž u toho generátoru, ten benzín. No, a právě já bych si chtěl rozsvítit, mě se tady, že tady má jak v prdeli pořád. A když máš ještě to tlačítko červený, tak ho zapneš. Ano, jo, jinak stav... nemusíš to držet, jo? Já ho vždycky jakoby položím, ten kanistr na to. A jo, hm. Tak já ho vždycky položím a jdu prostě se dělat něco jiného, on se mezi tím to... A kanistry se prodávají, jo? Ty totiž koupíš za 4 500, oh, koupíš plný kanistr. Teď se něco děje. A za... je to světlo. Wow. To je skvělé. No, povídej. Že za 4 500 koupíš plný kanistr. Jo, a za 15 nebo 16 prodáš ten prázdný kanistr, jo, takže tě vlastně to palivo tě stojí jenom 3 000. Tak to je super, to si tady budu furt rozsvěcovat, mě to totiž vadilo, jak tu furt byla tma, já jsem ani ty názvy moc si nemohl přečíst. Údržba, kuchyně, jo, to je super, a mám hromadu jídla. Projdeš tím obchodem takovým tunelem a tam jsou další obchody, jo? A jo, máš takhle. To jsem vůbec nevěděl, že tady ještě něco dalšího jako může být. Vedle, wow. Vedle toho s těma zbraněma, Marek, tak je tady. Právě ten, co ti prodává vylepšení na ty, vylepšení na ten bunkr. Mhm, jo, ten Větnamec, to vidím, za 15 000, Armory 2, to už si můžu no, koupit, no. Aj. Jo? Mhm. No? Upgrade a je to, mhm. Jo, ty když přijdeš do armory, tak si máš otevřený dveře vpravo a tam máš obrovskou zeď prostě na zbraně. Jo, už tady vidím ty levely, jak se to bude odemykat, jo, tak to je fajn, to je dobré. U toho Marka. Hele, munici nebudu řešit, protože já mám stejně do toho kalacha ještě v těch sumkách, takže můžem na misi jít. Mhm, ty vole, tak tady jsem ještě nebyl. Dobře, pojď za mnou a oběhneme. Jo. Oběhneme ze zadu ten maják. Jo, já jsem si jenom nastavil ještě pozici. Před náma už by mohl být hráč, jo, tak opatrně. Myslím si, že utíká nahoru na maják. Jo, je tam, utíká k majáku, jo? Nevidím ho. Teď je na majáku. Jo, vidím ho, vidím ho, jo, tak ten je mega daleko. Jo, jeden už je u majáku, bacha, tě nevidí. Jo, ty jdeš tak, jo. Jo, šel do majáku, drž se za tím stromem, jo? Ať nás prostě... Jo. Půjdeme na ně a půjdeme na ně. Ať nás nezmerčí ten, jo? Ten skaf. Jo, ten vlevo. Oh, shit, ten vlevo. Nás zmerčil. Nevidím ho. To je ten skaf posranej. Ale nevidím ho. Není na věži. A, už ho vidím. Shit. Asi jsem neměl nataženo, protože jsem blbec. Je mrtvý? Je mrtvý. To byl co? Jo, zdráváme se tady. Jo. Jsme prozraní jako svině. Já jsem taky tak trochu debil a jsem zraněný, dobrý. No hele, ty jsou na majáku, další jsou tam, jo? Takže ti na tom majáku už o nás ví. Aha. Tak úplně nahoře je na tom ochozu toho majáku, jo? Okej. Já bych si na ně počkal prostě, vyblokujeme je. Že jak se oni tam... Se tam no. Oni se tam naloutí, víš, a přinesou nám to. Okej. Okay. Stejně musí jít sem. Takže tady budeme čekat teďka třeba 5 minut? Spíš si myslím, že tak 2. Okej. Okay. Hele, vidíš ty kulatý okna? No. Tak z těch vlastně se můžou dívat? Aha. A pak jedině z toho vrcholku. A pak z toho vrcholku. A to by musel mít stejně snajpu, ne? Aby nás trefil. No, nebo dobrou mušku. Okej, okay. Takže počkáme, jo? Hmm? Řekni, kdy střílet, už jsou blízko dost. Ještě ne. Už jsou hodně blízko. Ještě
Už bych střílel. Tak třeba blízko. Už? Už jsou hodně blízko. Už? Já nevidím. Už jdou za to, já bych střílel. Už mě asi uvidí. Tato. Můžu? Nevidím. Vidíš, jo? Jo, jo. Já je oběhnu zleva. OK. Shooter na pláži, jo? Říkám. Jo, jo. Střílí s tama. Dostal z ho. Jo? Jeden je. Střílíš po nich? Druhej. Jo, mrtví oba. Jsou mrtví? Jo, mrtví oba. Byli jenom dva, takže by tam neměl nikdo být. Zkusíme to lutit? Jo, jdem. Jo, už. Tak jo, piča. Ještě byli hodně daleko, ty jo. Ty vole. Mně přišli, jako by byli už u mě v pokojíku. Já. Jenom jeden měl vestu. My neměli totiž batovy, to jsou ňoumové. Jo, už tady vidím ty zbraně. MP5 je fajn, ale ona je spíš na blízku. To do toho sila by se hodilo. Mhm, já si tam beru. Adrenalin? Jo, já úplně jsem furt to srdce, ty vole. Vlevo běhá skáf, jo? OK. Teda vpravo, sorry. Vpravo? OK. Jo. A máš jídlo u sebe nějaký? Nemám. Jsem tak trošku hloupý. Prosím tě, tady dám tyčinku. Dík. Tak. Už papám. A tady pití, jo? A nevidí to všecko, nech mi tam. Neboj. Dobré, prosím tě, já přeběhnu do jiného keře a budu koukat, jo? Jak piju? Jak si pití u sebe. Ne, budu koukat, jestli nikdo nejde. Jo. Tak jo, hele, nechávám ti tam trošku teda. Můžu ti to vrátit? Nevidím, kde to je. Ty jsi hodil do toho keři. Ne, už to kutálí se. To chytni. Počkej, já jdu. Ty, jestli mě kvůli tomu zabijou, kvůli tomu tvému pitíčku. Já jsem si rozděl s tebou o vodu, tady. Vole, a ty mám to. Jsi to hodil pod strom. Mám to, počkej. Tak. No? Počkej, no. 3, 2, 1, teď. Ho, já jsem neviděl, no prdele. Ale vidíš, že bych měl baťoch, nebo ne? Kdyby co se našel. Mám baťoch? Máš? Jo, tak zase mi nejde vzít, dobře. Vím, že ty si šaháš hrozně za krk. Jakoby, šáhneš si jenom tady. Aha. Ty si šáháš až úplně prostě na zátylek. Jo, asi to byla moje chyba celou dobu. OK. Ten Makarov, jakoby, je kde? Sundával ses někdy batoh ve skutečnosti třeba? Ty vole, každý den. Já chodím s baťohem do práce. Sázet stromky. Třeba, jakoby, že když si vyndáváš batoh, tak si ho chytneš za popruh? Jo, asi jo. Máš pravdu, já vím. Znáš to, ne? Popruh. Jo. Hej, já tě chci zmlátit tady. Kručí břiše, mám kručí tři. Břiše. Mm-hmm. A jdem do garáže, zem zrháme. Takže kam, dolů? Já jsem tě teď neslyšel. Ne, běžíš po tom můstku, vyběhneš ze dveří a dáš se doleva. Jo, jenže po těch schodech dolů, jasně. Nemáš oranžovou kartu. Nemám jí sebou. Tak to jsem pěkně v prdeli. Ty jsi neříkal, ať beru. Mina, musíme si pohnout, než začne umírat na žízen. A jo, já mám tady žízen jako prase, ale... Já mám taky jenom... Máš hlad, že ještě? Trošku, mě furt kručí brž. Tak, počkej. Nenajezen. Tak. Tak, já mám tohle. Hej, ty? Tak, teď se trošku najím, jo, už dostávám hity. Na, tady máš konzervu. Dej si půlku. Tam hovno vidím. A já už umírám žízní, víš? Takže doufám, že... Jo, tak se napij. A konzervu nikde nevidím tady. Že ty jsi by tam nechal lok, ty vole. Sorry. Hej, tak musíme zdrhat, jo? Jo. Tak exit konzerva point. Je tady na zemi. Jo. Tady máš konzervu. Jo, už ji vidím, jo. To bylo nějaký make-up, sorry. Ne, hodil jsem ti tady make-up. Už je to snězeno. Mě zalagoval. Dobré, skočím dolů.
Uh-huh. Valím. Valím s tebou. Na border, jo? 270 metrů. Jo, vidím. Tyjo, mě už to taky bude dávat hity, protože teď už jsem bez vody. Příště jsem na ten ostrov zpět vodu, no? A jídlo. Ale tady puška, vem si do ruky při odchodu. Já už... Tady máš pušku na zemi, jo. Vem si rychle do ruky. Mám jí. Nice. Máš zabitýho, já mám jednoho jenom. Ty mě to neukazuje, že bych někoho zabil. Kill list? No. Jo, počkej. Nemáš tam nikoho? Mně to nejde zakliknout. Experience, kill list, summary. Kills vidím nula. Co? Nula. Kills list. Hej, tak oni se zabili navzájem. Já jsem si říkal, že ten jako vyskočil na jedno z ničeho nic, když si zrovna jen střílil, ne? Já jsem si říkal asi jako nějaký to, tak. Ale on zabil, jak střílil, jak se tam motali ti dva. Aha. Tak on ho zabil toho svého kámoše. Ty jo. Musel mít radost teda, tyhle. Tak to je dobrý plot twist. A ještě když pak vidíš, kdo tě zastřelil. Jo, jo. A opět, jo. Oni nás zabili asi. Nedívej se ani do toho, do experience. Jo, no. Ach jo, neumáci. A já mám sice armory... A, tady vidím tu dvojku už, jasně. Už se mi to otevřelo. Mhm. Tak tady si to můžu dát, no to je hnedka lepší, tyjo. To je lepší stěna, že? No a tady si můžu aj ten střelný prach a tady to dělat. Musím, jo, si projít znovu ten tutoriál. No. Do toho, jak je napsané brás, tak sypeš brás. Mm-hmm. Jako ty nábojnice. Do powderu sypeš prach. Pak si, mm-hmm, naklikáš si, co chceš, jaké toho chceš množství a pak zatáhneš za tu páku, co je vlevo. Jo, jo, vidím. Vypadne ti krabička. Pak vezmeš ten zásobník prázdný, píchneš ho do toho vedle, jak je loot. Mhm. Nahoru nasypeš to, otevřeš si náboje, tu krabičku, takže chytneš Gčko, roztáhneš tu krabičku a jakmile, mm-hmm, držíš otevřenou krabičku nad tím, tak zmáčneš trigger a on ti vysype ty náboje do toho. A pak už dáš jenom load a nabiješ si to. Mm-hmm. Jsem zpátky. Jo, já si tady doliju vodu, ale asi na misi nebudu brát vodu, protože já jsem si, že mám jenom jednu tu. Ty si můžeš koupit tu lahev. Jo? Aha. Mm-hmm. A tak teďka jdeme, myslím, na Prahu, ne? Takže tam asi není potřeba si to brát. Můžeme jít na tu Prahu, no. Tak. Tak jo. Nataženo? Kontroluju, vypadá to, že jo. Mm-hmm. Mám střelit jen tak do vzduchu? Ne. Já vím. Ty máš jako pistoli? Nemám. Jo, tak. Hele, dalo se mi, že jsem slyšel střelbu. Ano. Určitě se tam střílel. Jo, ty píčo. Někdo pod mi, někdo? Jsem střílel. Můžu být tady v těch oknech? Zprava to jdeš. Kdo tam běží? Jo. Ty vole, tady je. Zabiješ ho? Je mrtvej, myslím. Fakt? Je mrtvej, no. Hm. Tam bych nešel, abych to obešel celý. Okej. Okay. Přesto mrtvý NPCčko. Snažím se přes to auto, víš, jakože... Svítím tě směrem, jo? Jo. Si myslím, že už je... Mrtvý? No. Jo. Je mrtvý? Jo. Okej. Okay. Tam další? Holy shit. Jo. Kolik? Půlku v životu mám. Jeden mrtvej. Půjdu pravém. Jo, vidím, jak je mrtvej. Schovám se, přebijím, jo? Slyším, že někdo jde? Jseš tady? To já. Zprava? Zprava, jdu. Ale nevšiml si nás. To už jsem toho náměstíčka. Rozdělili jsme se, jo? Jo, všiml jsem si. Holy shit. Střílí po mně někdo. Já jdu na to náměstíčko teda. Jsi mrtvý? Ne, někdo po tobě střílí, já jsem tady zaboskala. Jo.
Hele, nevím, kde je náměstíčko. Jseš u toho bagru? Já jsem u bagru. Ne. Jsem došel k bagru. Pěší zóna tvoje. Jsem v keři schovaný. Já nevím, kde je náměstí. Katedrála? Jak daleko je katedrála? Popiš mi body, které jsou, jak daleko od tebe. Víš, jak jsme předtím byli? Jo, vidím tě. Tam jsem, nestřílej, já nestřílej, jsem v keři. Nestřílej. No. Jsem to já, jo. Teď budeme udělat tady ten stán, jo? Co je před náma? Počkej, já tady v tom keři chci zjistit ještě, kolik mám munice. Střelba? Ne, dva, dobré. Od někud, přijdu jo. Před náma. Střelba. Jdeme. Jdu do stanu. Taky. Mluví někdo, takže NPCčko asi. Není to... vleze, nebuď takhle, nebuď takhle, schovej se. Schovej se za, tam, jak ukazuju, tak se schovej. Ne, tam jak ukazuju. Ty vole, ne, tam jde za náma, takže já nemůžu. A mě nejde kleknout, víš? Ta hra zas má bug, že nejde mi kleknout. Je mrtvý. A on střílel po někom jiném, než jsme my, jo? Takže, abys věděl. Ale myslím, že jo, budu... Mrtvý jeden. Jo, jo. Jak potřeba zjistit, kolik mám v zásobníku. Vytáhneš za třepeš. To já vím, ale já potřebuji vědět, že po mně nikdo nezautočí. Tam, jak ukazuju, tak tam si zaběhni, do toho tmavého rohu. Běž a utíkej. Teď. Jdu. Tam si klekni. Právě ti říkám, že to kleknutí nefunguje. Takže to tady mačkám na thumbstickem levým, ale prostě ta hra si řekla, že nebudu klečet dneska. Ty jsi nastavil si... Stačilo pohnout trochu hlavou u toho zas, ty vole. Dobře. NPCčko mluví. Ty vole, já nemám... Střílí po někom. Já nemám zásobník. Po mně ne. Po mně taky ne. Počkáme, jo? Někdo sem vlítne. Prosím tě, nestřel mě hlavně, jo? Já nemám čím. Přede mnou leží. Už jde, už jde. Jde sem, půjde sem do stanu. Nic nemám. Já si vezmu tu zbraň v rychlosti, ticho, jo? Ticho, ticho. Zůstaň tam. Ne, on už je tady. Klekni si, prosím tě, nebo tě střelím do ksichtu. Já si potřebuji vzít tu zbraň. Píča, on mě vidí tam. Píča, kurva, do prdele. Dal jsi tu zbraň? Teď ti mám. Píča. Co z obou stran, z obou stran jsou. Uhni. Píča, seš mrtvý? Žiješ? Ne, když jsem tady na zemi. Já. Seš mrtvý? Ne. Ne, jsem za tebou. Řekl jsem na zemi, já jsem myslel, že jsi mrtvý. Jole. Já si potřebuji střelit a zjistit, že to mám fakt odeštěné. Já se dal, že... To potřebuji zjistit teď. Někdo tam běhá. Kryješ kraje dveře. Tam ty. Ještě co jeden teď? Tam určitě, já kryju tam ty. A měli bychom s tadyma asi vypadat. Ale on po někom střílel, ne po nás, víš? Ale neslyším kroky. Jde, jde, jde. Jo, je tam. Hráč. Jo. Jo, dívá se do batohu. On to obejde možná. Jo, dívá se do batohu. Je, jsem mrtvej, ale je tam, je načnutej. Aha. Zleva, zprava? Tam jich nemohlo tam, jak jsem šel do těch dveří. Zleva nebo zprava? Tě já zabil. Jsem šel do jední dveří. To vím, ale jestli... Odkud střílám? Asi umřu. Je mrtvý. A já jsem bez zásobníku, do píči. Prosím tě, mám u sebe vestu. Vem si tu moji vestu, co, jsi tam měl, co jsem měl. Na ale mě. Já nemám munici. To je víc v prdeli, že nemám munici. Můžeš, mě, můžeš se uklidnit a poslouchat mě teďka? Tady je další, další. Nemůžu se uklidnit do prdele. Zahoď si svoji vestu, vem si moji souhní zásobníky. Vem si moji pušku. Tady jich je moc. Já už tě slyším, já vím, že mám si vzít tvoji zbraň. Moji zbraň a moji vestu. Měl jsem zásobníky. V batohu jsem měl plný zásobník. Jenže tady jich je furt moc. A teď spadla zbraň sama od sebe. A tvůj baťoch mám vyměnit za svůj baťoch? Nevím, mám tam jeden zásobník, ale jinak nic jsem nenalutil. Nevím, jestli jsi něco nalutil.
A ty vole. Ale já se tady mám zdrhnu, protože... Je jsem to měl hodit ten granát do psycho. Ty vole, tady to ještě žije. Ty mrtvoli. Takže excavation point, kde je muzeum, 259 katedrála, 159 katedrála. Katedrála by mohla být fajn. Jo, vidím tvoji mrtvolu tady, ne? Super, o, ty vole, jsem se lekl. Hej, píčo, vole. To je horší jak Resident Evil. A nechápu, že nehráš hororovky, když toto ti nevadí, ty vole. Ne, prostě, protože jsou to lidi, víš, co živí. Já jdu ke katedrále. Vzal jsi tvoji zbraň? Nevzal jsem si tvoji zbraň, vzal jsem si nějakou, úplně... kde to bylo nabité, víš? Já jsem potřeboval fakt teďka... Ta moje byla taky nabitá, byla úplně právě vymazlená. Měla optiku, zástupníky... Ticho. Čano, to se musí obcházet. Na prdele, do té katedrály se dostat je taky za trestí, řeknu. A tady, zelené, ať mě nikdo nestřelí, ať mě nikdo do prdele nestřelí. Hej, ty vole. Počet. Ty jsi trumpeta. 4 kills, ty vole. A kolik hráčů? Killist. Jedno určitě z něho, ne? Monkefan. A šet, dva hráče a dva boty, no. Super. Ty vole, mé srdíčko. Ale jo, bylo to dobré. Jenom to potřebuji fakt rozdýchat. Nejsem zvyklý na tento typ her. Škoda, že jsi nevzal tu moji zbraň, úplně vymazlená M4, víš co? Se vším, úplně, jako plná. Kromě tlumiče měla všechno. Jako věřím, no, ale... Bohužel. Ten baťoch, já jsem tam nic nenakradl. Akorát jsem všechno vystřílel, ale nevadí. Tak. Hele, mě by to dneska stačilo, jestli seš pro. OK, já si ještě zajdu do toho. Asi na ostrov. Dobře, tak já už to opustím, mě i z toho questu 3, víš, teďka není úplně dobře, jak to na něm hraju, takže... Tak pojďme dát ještě jeden ostrov a... Ale ne, mě to jako hlava bolí, víš, jakože už je mi nepříjemně. Takový aha, ten... dobře. Pocit, no. OK. Dobře, tak já díky moc za hru a pak zas někdy si zahrajeme. Tak zatím, čau. Čau.